Tentokrát si ukážeme, jak se rýsuje kružnice vepsaná trojúhelníku. Abyste ji mohli narýsovat, zase potřebujete vědět, kde je její střed. A ten střed se nachází na průsečíku os úhlu. Takže jdeme hledat osu úhlu. Zabodnu do vrcholu, vezmu si libovolný poloměr, udělám oblouček. Tady mi vzniknou dva body. Tenhle budu potřebovat a tenhle bod. Zabodnu do jednoho z nich, libovolným poloměrem dělám oblouček dovnitř do toho úhlu a teď je důležitý, abyste si to kružítko nezavřeli. Stejným poloměrem děláte druhý oblouček doprostřed toho úhlu, z toho druhého bodu. Tady vám vznikne takový křížek, ten bod, ten průsečík, spojíte s vrcholem a tím máte první osu úhlu narýsovanou. Tak, uděláme takhle všechny tři ty osy. Oni by vám stačily dvě na to, abyste našli ten střed. Ale když budete dělat tři, tak budete mít kontrolu, jestli jste rýsovali správně. Protože by se vám všechny ty tři čáry, všechny ty tři osy měly protnout v jednom bodě. Neměl by tam vzniknout žádný takový trojúhelníček uprostřed. Tak, tady mám už druhou osu. Tak, a ještě uděláme třetí osu. Zabodnu, oblouček, vzniknou mi dva body. Z jednoho dělám oblouček, ne takhle. A z druhého stejným poloměrem druhý oblouček. Tak, tady to není vidět, jak mi ujalo to kružítko. Tady ten oblouček je pod tou čárou. Mám to tam takhle, nebude lítat. Tak, tady mi vznikl ten bod, který potřebuji spojovat. No, a mě už to tady nevychází úplně, no, jak mi tady uteklo to pravítko, to kružítko. Tak, my si poradíme. Tady máme třetí osu. A tady se mi protly všechny ty tři osy, vidíte to? Tam je střed té naší kružnice vepsané. Tak, já bych teď vzala kružítko, zabodla do toho středu a už bych chtěla rýsovat tu kružnici, jenomže já nevím, jak hodně to kružítko otevřít, aby byl správný poloměr té kružnice. A na to je potřeba najít body dotyku. Body dotyku se hledají tak, že vezmete pravítko s ryskou, tady tu rysku, co mám na tom pravítku, přiložíte na stranu, a dojedete do středu té kružnice. Takže hlídám si rysku na straně a tady z toho středu spustím jakoby kolmici. Mně stačí, abych tam nedělala všude čáry. Tady označit ten bod. Takže tady mám první bod dotyku. Na druhé udělám to samé. Vezmu rysku, přiložím rysku na stranu, dojedu do středu. Pohlídám se, aby ta ryska pěkně seděla tam, kde má. A označím bod. Druhý bod dotyku. Třetí strana. Rysku na stranu. Dojedu do středu. Tak. Pohlídám si tu rysku. A tady máme třetí bod dotyku. Tak. A teď, pokud jste rýsovali dobře a nikde vám tam to pravítko neuteklo a ono je to hrozně těžké tady u té kružnice vepsané, tak by vám, když vezmete do kružítka vzdálenost středu a jednoho toho bodu dotyku, tak by vám ta kružnice vepsaná měla projít všemi třemi body dotyku. Koukejte. Tak a tohle, já to ještě obtáhnu, abyste to viděli, tohle je kružnice vepsaná.